pochybnosti o pane. Přiblížil se závěr roku a s nimi čas poslat a rekapitulace roku starého. A nejen toho. Provedeme vás 30 lety vývoje našeho krásného města, v jehož čele stály 3 starostové a 3 primátoři. A proč zrovna 3 dekáda? Letos tomu totiž bylo přesně 30 let, kdy se Československo pokojně rozdělilo a obě země jdou vlastním vývojem. Zavzpomínejme si společně během naší letošní novinky videomappingu, co všechno se během 3 desítek let u nás změnilo, co je nenávratně pryč, či nabylo nové podoby. Tak příjemný zážitek. Sportovišť.
byly v minulých letech investovány desítky milionů korun. Vznik těchto sportovišť je nejdůležitější podporou pro přípravu mládeže, dospělých i rekreaci široké veřejnosti. Za 30 let od rozpadu si trvalé místo v historii sportu v Prostějově vydobily sporty jako je fotbal, hokej, cyklistika, tenis, volejbal, basketbal, parašutismus a spousta dalších. Nový rok 2024, plný naděje a příležitostí.